Vendo, pojď to kočno. Já se ti vyzeptám, mám hlupo. Hlavním tém hospodou, projdete na tu náves a na té návsi bych chtěl udělat kolečko. Tak jak masky jste, tak budete kolečka asi tomhle tom tvaru. Pardon. Asi jak jsme tu. A defilujte, jak se říká, pořád také dokola. Jo, pojďte. Muzikanti budou tak čtvrt hodiny hrát. Bylo by dobrý, kdybyste mezi tou dobou nějakou toho diváka nebo prostě nějakého, jak se říká, toho čumila, kdybyste vytáhli mě si taneče nebo něco takového. A prosím, aktivní masky, které jste tu, tamhle, vy zatím s tím počkejte. Protože jak byste mezi lidi vlítnou, se lidi rozlítnou a pak už jsou prostě takový nedůvěřivý a už se nechtí vrátit zpátky. Takže tu čtvrt hodinku počkejte a po té čtvrt hodince my začneme s tombolou. První budete za sebou lovit ryby,
než sebe točit s tím kolem, tak vy můžete se tak trošku mezi ty lidi rozptýlit, ale prosím vás, tu čtvrhodinku předem chce, abyste tam prostě tu kuličku dělali. Já se mu snažím tak nenápadně mikrofonem tam nějaký tým asi představit, jako za musím tomu klesnout. Hovno snáší, vole. Za to, musí to snestovit. To je slepice žogí. Já jsem taková vystrašená. Už je to. Konečně. Není. Musíš zavřít třeba. Asi jo, že pevně. Takovýhle ty jiné. Se zúčastnil jednoho velkého maškarního reje, který zde ve Skalách. Teď si počkáme na pana místostarostu, aby přišel a zahájí dnešní maškarní odpoledne a i večerní veselici. Rychtář dnešního maškarního společenství, poprosím pana starostu o povolení. Máme na to už takřka 15-letou klauzuli, kterou teďka přečtu. Vážený pane starosto, přišli jsme k vám, dejte laskavě povolení nám. Naši maškarní společnost, dobrým lidem, jsme tu pro veselou náladu a pro radost. Vážené maškarní sdružení, vydávám vám povolení, ať žije maškarní rej, ať všem ve Skalách je hej a ty muziko, hrej. Tak je to si vyměníme, my si to vyměníme. Ale zatím vlastně to nejsou, nebo není to žádná maškarní veselice, protože nám chybí masky. Takže já poprosím masky, aby se nám ukázaly. Předám slovo svému kolegovi, Šášovi Vášovi. Tak masky neváhejte a pojďte na plác. Už je tady pro vás připraven. Obec jsem své dýchtil, aby se s váma poveselil jako vy. Masky vyjděte. Pojďte mezi nás. Pojďte mezi nás. Už nastal ten maškarní časů čas. Pojďte. Pojďte masky, nestýte se. Tady přátelé, pomalu se začnou masky představovat a hlavně jich ještě nenápadně usměří vaši pozornost na zde přítomnou maskovku, která se dneska bude točit. Všichni, co jste si koupili stupenky a dostali lísteček na klopy, tak se zúčastníte jedný velký maskovky, která tu ještě nebyla, přátelé. Sice už druhý rok, ale je to ona, která tady dělá velký rozruch. Tak masky, jděte tady do kolečka, nebojte se, nebo se vás neboj, nebo vidí, kde to vypadá. Masky, jen pojďte, jen pojďte. Takže vážení, nevajte kupovat stupenky, neboj na tu stupenku. Když se váš štěstěnka se na vás usměje, můžete nějakou cenu vyhrát. Ceny jsou připravené hodnotné i hlaškovní, takže přátelé, neváhejte a kupujte stupenky. Ještě bych mezi náma taky přivítal asistentku dnešní maskotky. To je ona, slyšná to děla, že? Pane hustí, hned hustí. Tím, že je slyšná, taky zastupuje, jestli to toho, ona se nám představí. Jasnou od štěrku nebo od podlahy. Takže masky pěkně do kolečka, do kola, ať se to točí, ať si vás prohlídnou. A přátelé, kupujte stupenky, ať můžeme začít další maskovku, co vás čeká, nemine. Ceny jsou hodnotné, žertovní, já bych neváhal. Kupujte, kupujte, neprohloupíte. A samozřejmě jsem si nechal nakonec
Jedno velké překvapení, já jsem informován. Přátelé, možná, že přelý premiér. Je tomu tak, možná, že přelý premiér. Tak se máte na co těšit. Takže kupujte stupenky, ať se dostanete do naší nastovky. Jedině tak se můžete zúčastnit. A je to paráda. Tu se tady připravuje šikovná losovací nádoba. Přátelí, kdyby někdo ještě to nemohl vydržet, tak nezačneme losovat. Tak by mohl klidně ještě... Dobře, nebudem to víc rozvádět. Výborně. Takže masky defilujem. Je velice sympatická osoba. Paní notářka se chce představit. Paní notářko, zajděte se mezi nás se představit. Sympatická to tvář, to zase bude posílá posínku. Něco chcete sdělit? Co? Tak ano, řekla to krásně, se celou větu, je to paráda, je to fajn. Takže paní notářka, tu si pak vememe. Leze mi do zelí. Ano, tak říká maskovka, že leze do zelí. No to se mi trošku hodčí teda, aby si neměl zlost. Maskovka. Ano, defile. A masky neváhejte, vemte někoho do tanečku. I ty diváci jsou taky z toho přešli, jako by vás viděli poprvně. Vemte někoho do tanečku, když ta huba tak krásně hraje. Přátelé, hlavně, aby se nestal ten malér, aby nám nepřijel premiér, ale my čekáme, že ten premiér určitě přijede. Samozřejmě ten premiér musí přijet. Už se nejvíc všichni těšíme. Já dám kolegovi slovíčko, aby vás představil vám tombolu, abyste neváhali kupovat stupenky. Nemám pana kolegu? Ahoj. Pan kolega se někam ztratil. Doufám, že nikdo nám nezašantročil, aby se nám nestratil. Každá maska je dneska vzácná, přátelé. To se tak to ukáže. Hlavně ten malé rabi přijete premiér. Samozřejmě neváhejte, jestli někdo budete mít panu premiérovi cokoliv. Máte nějaké problémy nenápadné. Finanční samozřejmě. Tak se mu svěřte se mu. Je to jedinečná příležitost, že tady mezi náma bude. Už se na něj všichni těšíme. Takže nemám pane kolegu, aby nám představil masky a zároveň cenu do tomboli. Přát, aby bylo vše regulérní, tak si pozveme paní notářku. A když tak, a prosím vás tím jazykem pomalu, i nám nějaký lísteček nevolíznete, aby jsme pak nemohli... Jo takhle, ano, aby se to dobře rozebíralo. Takže jste všichni svědkové, přátelé, že všechno, co bylo zde prodáno, přijde do tohoto sympatického hrnečku, více použitelného. Ještě se naposled ptáme, máte někdo potřebu, prosím vás, že bychom ještě to využili? Jestli už teda ne, tak teda přijde k vlastnímu, ano, že se tam zakládají lístečky. A už to teď muselo přijít, přátelé, teď přijde první tažení dnesní maskovky. Kde je províchat pořádně? Ještě tady nějaká závada snad? Že nám nějaký výzky zbyly z Lenska, že teď budeme hlasovat? Pozor! Martin, nech to! Co je? Mám představit. Mezi tím, než naši pokladní ještě zkasírujou ty diváky, kteří se vyhnuli nebo nevyhnuli, ale prostě nezaplatili, a tak, aby i oni měli šanci, aby jsme vyhráli, takže já vás seznámím víceméně s tím, co nás v dnešní odpolední maskovce čeká. Nejdřív se 7 lidí, možná i více zúčastní takové, bych řekl, české tradiční hry Jíme zdravě, anebo chyť, co umíš, anebo chyť, jak umíš. Potom bychom vylochovali pivní keramiku, pak máme na skladu metr dřeva, tašku hub, obraz originál, 2 metry dřeva. 3 metry dřeva. No, 3 metry dřeva, ne. Valník dřeva máme schovaný na večer, takže ty, co jako mají větší spotřebu, tak můžou přijít večer. Přátelé, má to podmínku, jestli to odnese hned, to dříví. Žádný skladování, to je dneska drahý. Pak tam máme dres pro skutečně nejrozšířenější sport mezi mužskou populací České republiky. Tutovku, a to bude první část takové té tradičního losování s tímto kolem. Po zkušenostech z Loňska jsme usoudili, že protože tam je vždycky panáček, který se směje, anebo
mračí. Ten, kdo bude vylosovaný, přijde a zatočí kolem. Pokud mu padne panáček, který se směje, vyhrává tu cenu, která je ten daný moment na tahu. Bude losovat dalšího člověka či lida, který přijde a bude losovat znova. Oproti loňsku jsme udělali, že když dva lidi po sobě vytáhnou nebo vytočí panáčka, který se mračí, tak i ten třetí, když přijde a vytočí panáčka, který se mračí, tak přesto vyhraje a bude jakoby získal toho panáčka, který se směje a i výhru. A takže to bude ta první část soutěže naší maskovky a potom otočíme naše kolo na zlaté kolo a tam budeme losovat tři celku velmi přijatelné ceny, já je nazvu zatím tak, jak je nazvány máme, trošku zamaskovaně. Za prvé to je platán, za druhé kohout a za třetí divočina. A poté vylosujeme vyloženě speciální cenu, která je letos tady poprvé, a to je večeře nebo posezení nebo odpoleční piknik s premiérem. Všichni premiéra čekáme, doufáme, že přijede, máme tady mobilní telefon a zdá se, že premiér je na cestě. Takže já se teďka zeptám paní notářky, máme ty lístky všechny, které bychom potřebovali? Přátelé, já se zeptám našich výběrčích, už jste všechny obešli dvakrát některý, když dá někdo po třetí, tak se taky tak nějak nezdráhejte vybrat. Přátelé, neváhejte, kdo si nekoupí stupenky, nedostane se do maskovky, on se tak hezky rýmuje. A zároveň má velkou šanci pohovořit s panem premiérem, jestli ovšem přijede, měl takový překvapku, my jsme asi nikde o tom nemluvili, že přijede pan premiér, ale přátelé, už jako bych ho slyšel, že na cestě. Už je na cestě. Takže to první losování, přátelé, nebude mít chybu, neboť budeme tahat rybu. Takže neváhejte ty, kteří se na to cítíte a budete vylosování, tak si vemte rukávy nebo vás bude čekat ponoření do této kádě. Samozřejmě mají výhodu ti, kteří nebudou váhat a mají svou plavečky, kterou tam hupnou a tu rybu si tak nějak uloví do zoubku. Samozřejmě ty ostýkavější ty to asi budou prožívat. A i dom. Přátelé, je tomu tak? Je tomu tak. A první čísílko dnešní maskovky. A nemá to chybu, bude to lovit tu rybu. 63, lísteček 63, přátelé. Kdo je tu přítomen 63? Jak vidíte, zelenej. Všichni to dobře vidíte, zelenej. My si jenom jen dovolí, aby byl jiný. Takže bílej 63, přátelé. Už je to tady. A má to ještě fígný, přátelé, nesmí tam být razítko, musí být úplně bílý. Úplně bílý, 63. Samozřejmě s razítkem, pochopitelně, protože to razítko zůstalo celým razítkem, pochopitelně. Přátelé, 63, no snad to není lonský lísteček, to bychom si nedovolili vám sem dát lonské, jak by řekl pan premiér. A už je to tu, už je to tady. Už se to točí, se to bude roztáčet. Je to ono? Yes. To je ono. Přátelé, to se to povedlo. To se to povedlo. Prosím vás, aby jsme tuhle tu záležitost víceméně urychlili, tak teďka vylosujeme prvních, máme tady v kádi 7 ryb, vylosujeme prvních 7 zájemců, doufáme, že všech těch 7 zájemců si každý tu rybičku vyloví. Takže pána poprosíme, aby nám vylosoval toho dalšího. Co to má? Hele, Jára! Zde ano, ano, šáhne hned pro další, dej mi sem takhle do ručičky, ano. Šáhni pro další, nebo šáhněte pro další. Dneska je maška, dneska můžeme jí tykat. Celý razítko 19. Celý razítko 19. Paní notářka sleduje to pečlivě? Výborně, to jsme rádi. Aby se tu něco nepřitratilo nešťastného. Paní notářka, to sleduje. Čekaj mi namenovat. Celý razítko 18. Celý razítko 18. Ježišmarja, ta ležecká tu má zas. To je hrozné. No je to tak? Paní bude mít Vánoce. Paní musíme kolik sobě vzít, to bude regulní, paní, jak budete lovit vám na jednou. Já
já si vemu. No, vemte si nějakou posilu, samozřejmě. Ona je unese. Pozdravám. Celý razítko 43. Celý razítko 43. Celý razítko 43. Já si... No, ty to počítáš. Máme tam ještě něco? Spočítejte to. Postavte tady do řady. Prosím vás. Diví herci, postavte se tady, ať to můžeme sčítat. Kolik vás je? Pátý, první, druhá, třetí, čtvrtá. Tak ještě asi jeden. A to je sedm, že jo? Čtyři, pět, šest. A paní jde dvakrát, ne? Jo, sedm. Tak sedm. Pivka už má pivku. Paní říká, že by si na sebe vodníka, co? Ten by tam hodnul. Takže můžete začít lovit. Tak, no ne, má paní někoho ještě k sobě? Švagra tamhle. Kde je tady ty plavička, jak švagr tam říká paní, jak přijde. Si má hezké tělo urostlé, proč ne? Ať se představí, ještě s tou uděláme jednou velké show. Mysleli jsme na všechno, máme pro ně igelitový tašky, takže hele. Hele, už chytá. To tam je pivka nebo co? Pivka vám to předvede, že tam opravdu něco takového je. Jsou tam, přesně tak. Statečná to žena, co takhle se... Také risku. A připraví taštičky, elegantní taštičky. Ne, dobrota. Nechci víc. Blízni si. Kusím mu štětku. Přátelé, komu tam upadnou hodinky, ať je tam nechá, to už je v regulí. Ty si poserám. Je tam pětikilovej taky mezi tím, jo? Doufám, že to vytáhne. Já jsem za první, nejdo. Už mi ten sák. Vážení přítomní, se omlouváme, jsme takhle mezi nás schovali, ale byla tady snaha, byla tady snaha to dát na pódium, a když jste všichni z toho něco měli, bohužel tomu nedošlo. A my se ptáme, kdo nem... Ajajajaj. Vážení pane, a to vás dostá 20 korun, jak použijete tento nástroj, když nepoužijete svých rukou vybitých. A ten pár, ano, já to budu komentovat. Sak ponoří, loví. A že by se snad povedli, jsme tady o jednu míň. Která už je jedna suchu. Přátelé, chvilka na pěti, snad to bude. Je to snad faldovka, přátelé, nejde to faldovka, je to krásný kapřík, to se nám to povedlo. Jestli rodiče neví, co s dětmi, až by se mohli chvilku čvachtat ty děti taky chvílenku. Dobře, no. Pak je spočítáme, jestli jsme všichni vylovili. Už to víc komentovat nebudu, ten větřík tady děláš. A výborně, no to se povedlo, ten nádhera. Ten se povedl, přátelé. Není gumovej, je opravdu živej. On to kapřík líbá, on se zemtí, ale to nedělá. Představte si tu smůlu, on ten kapřík nikomu neumí zavít příjem, ale on stane ty tádě znova. To se povedlo teda. Fotografové, filmař, už to tady břučové, je krásný záběr, a najednou takový je trapas, přátelé, to se teda, to se vám to povedlo. A teď se vlastně, je to povedlo, to je nádhera. Takže můžeme to zakončit. Takže všem účinkující, ano, ještě se noří, už tam projíždí, už tam jezdí. A co teď přijde, přátelé? Už to přijde. Jinak chvátejte, pán premiér, ben nervózní z nás, jestli teda přijela čeká někde na naše znamení, to si přece nemůžeme dovolit. Je tam, není tam? Výborně. Doufám, že pohlaví ho tam dáme tento. To je paráda. Už je tam. A páni muzikanti, co byste chvilku se do toho, aby teda... A čím tam někdo jede, ne? Jeden. Já to tam takhle projevím, jestli tam hrát. Dáme, pojď to zachytat. Já, je tam jedno. Vždycky je zadarmo, ne? Za tebe tam nějaké překvapení? Že by za tu chvilku tam vyrost ještě jeden? Je to
Ano, je tomu tak? Je tomu tak? Paní musí chytit. Toho si musí chytit, toho si musí chytit. To je ten největší naposled. A co kdyby jsme tady, co jsou, tak kdyby jste trošku odstoupili, aby ty ostatní z toho něco měli? Co teď asi to nejlepší, takže děti běžte kousek dál. Děti běžte kousek dál. Děti běžte kousek dál. Kousek, ať teda se vidí z dětí dál, ty, co to teď přijde. Mají si nová bundičku. Pak dojde na světří. Na světří, ať si nechá. Dočáte, to přichází, vnes si rukávy. Já paní pomůžu, ne? Je tam. Už se to povedlo, přátelé, už to nebembra, ale je to opravdu ten nejlepší. Pane asistente, ukažte ho, ať teda věří, že se hodila ryba. Je to opravdu pěkný kousek, ten se povedl. Už zase mám nožičky a běhá nám tady kolem. Nevadí, ale pan asistent je čipernej. To tam spadne, je to výborný. Takže děkujeme všem vylosovaným za dobré rybářské show, které tady se nám předvedli a jedeme dál, už se to rozjíždí. A teď to přijde ta slavná maskovka. Už se to točí, už se to roztáčí. 39 půlka razítka. Takže ještě jednou opakuju, hlásí se někdo, už tu jde někdo, že ano, už se to sem hrne, už se to sem hrne. Já udělám takhle místo, pojď nahoru, prosím tě. A postup je celkem jako jednoduchý, zatočíš kolem a podle toho, co se ti tam objeví, tadyhle na tom, na té šipce, tak se rozhodne dál. Pojď. Paní notářka, ta by měla být tady dole, paní notářka. A zdá se, že to je úsměv, že jo? Je to úsměv. Je to úsměv, že jo? Takže to se to povede. Takže, že je to úsměv a náš mladý kolega vyhrává pivní keramiku. Je to číslo, no pila, to nevadí. Je to číslo 22 s polovičním razítkem. 22 poloviční razítko. Pora ze zhora, pozor. Je to regulární. Ano, je. Takže je to metr dřeva, kde ho máme? Kde ho máme ten? Je to taková obálička, nejpříliš veliká, s úplatkem. Ano, jsou to palivo, skály, to ne, proti. Děkujeme moc. Losujeme další cenu a já se pojám do jednoho papírku a to je taška hub. Taška hub a je to celý razítko 36. Celý razítko 36. No, pozor, aby jsme ji neschodili. Slečnu malou. Tak já to dost dobře nevidím, ale pravdu řekl. Tak bohužel, tak šáhněte ještě jednou. Máte neuvěřitelný štěstí. Poloviční 35. Je to poloviční razítečko 35. Poloviční razítko 35. No tak, oni to udělali, pánové, jinak nevadí. Takže vytáhli jsme celý razítko 15, kdo je ten šťastný mezi náma? Začíná nás pan premiér. Tak, celý razítečko 75. Jakože to tady děláme tak, aby vyhrál každý, ale... Vátáme, pan premiér je nervózní. Čeče, já nevím.
2 metry dřeva. Co na to notář? Počkejte, co na to notář? Že má fouka vítr. Špatný boční vítr, ještě jednou prej. Tak dáme vám šanci ještě jednou, jinak jste ztracená. No, jste ztracená. Ještě jednou, hej, hej. A do 70 se nám... to povede, všeho dobrého. 78 čistý razítečko. 78 čistý razítečko. A to má šanci na výhru, protože paní dvakrát zatočila, nevyhrála nic, takže 78 čistý razítko by mělo v každém případě vyhrát. Je tady, takže ani netoč. Vyhrála si nebo vyhrál si. 2 metry dřeva mám já v kapse, který věnoval druhý největší lesní závod v okolí, a to je místní úřad Skály. Dres pro nejrozšířenější sport mezi mužskou populací. Tušan, to štěstíčko. No mám to štěstíčko. Je to klasický tričko s platanovým. No prostě pivní triko, no. Doufám, že máš tatínka, že má rád pivo. Desítka s celým razítkem bude soutěžit o jednu z našich tradičních cen, a to je tutovka. Šance milion. Beru to, dávám to do kapsy. Pán zatočí sám, ten je. Dobrý je to. Je tam tutovečka. Ne, přátelé, pozor, ano. A losuje prvního účastníka zlatého kola. Moje přátelé, nefalšovaná, jsou že smazaná, ale je pěkná, ne? Tady originální, originální. Se to dostává. Takže první čísílko jsme vylosovali, a kde ho máme? Nebo kde ji máme? A už to tady máme. Jde tam čertík Bertík, takže čertíku Bertíku, zatoč kolem. A tak tady tím kolem zatoč, hodně pokud možná. No, tatínek to vzal do ruky, dobrý. Dobrý stop. Takže bohužel vylosujte čísílko. Hrajeme o platana. A nebo hrajeme o 3 ceny, no, kteroukoliv. 18. 18 s polovičním razítečkem. 18 poloviční razítko. Já bych poprosil, je tu někdo, kdo ho má? 18 poloviční razítko. Už tam vidím, ano. Paní zachumlená zmrzlá, není, já jsem zmrzlejší. Takže vás poprosím, zatočte si kolem, máte velkou šanci. Ano, už se to točí a je to, přátelé, cena číslo 1, což je platan. Platan. Máte sebou chlapa nějakýho? No tak ho pozvěte. Takže si to prosím vás pěkně užijte. Zalepte si to třeba na kradel nebo na auto, to je vaše věc. Hlavně to nepropíte. A ještě máme maličko, máte sebou někoho? Ještě. Aby vám nebylo líto, tak vám tomu dáme maličko ještě. Taková maličkost. No, máte k tomu berínečku ještě. No, to se povedlo teda. Děkujem. Další, kdo bude pokoušet fortunu, je číslo 21 celé razítko. Číslo 21 celé razítko. Vidím někoho, nevidím. 21 celý razítko. Máme to dotočit. Takže i když si vytočí jedničku, tak vyhrává dvojku. Když vytočí dvojku, vyhrává dvojku, vytočí trojku, vyhrává trojku. Takže prosím točit. A vyhráváš HO, losuj náhradníka, takže bohužel. Celé razítko 65. Stop. Takže bohužel losneme holky. Kohouta. A už máme
dneska máme samý sleční, takže prosím, kdekoliv. Můžete z druhé strany, z druhé strany, prosím, no to chce tam jako prostotě, aby to šlo z druhé strany, aby se to chtělo. Takže ať padne jedna, dva, tři, vždycky vyhrává a zdá se, jedna. Že to tam... Nic. Losy náhradní. Jedna. Nic. Paní notářko. Jednička. Jednička, takže toho kouta přeci jen vyhrála, je to takový dobrý kohout, jeho potřeba vysedět nejdřív. Jeho potřeba vysedět, ale zase on, vidíte, že i vejce je velký, takže kohout bude taky velký. Teď jsme nakonec rozbili, takže... Zda tam bude, když tam nebude, tak já si ještě podívám, jestli už nevylez náhodou. No ale paní nestrácí smysl pro hromad nemocnečná, takže tam předáváme kohouta, zakokrhej. Kukuruku! Takže ten šťastlivec a tím moje úloha končí je 81 s celým razítkem. 81 s celým razítkem. Tyba, já nevidím. Samý okamžik, jestli pan premiér je někde na cestě, pane premiéru, se neschovávejte, tady na vás čekáme všichni. Takže pane premiére, pojďte, kde jste? Je tady plno au, že by snačil snad letadlem, nebo helikoptérou, nebo snad balónem, nebo vyleze z rybníka. To jsme zvědaví, kde je pan premiér. Všude jsme čekali. Ano, už je to tady. Už je to tady, je tady pan premiér. Takže pane premiére, pojďte mezi nás. No to je krásný, že se dostavil. To jsme velice rádi, ale to by to nebylo, aby pan premiér, tady na premiér, co by se na premiér mohl říci? To budete na žranici? To jsem zvědavý, co jste si dávě na šofíně tady. Tam jste se asi rozšoupli a teď na nás byly soletky. No nevadí, přátel, ale i tak je to. Je to moment, který se nezapomíná. Pane premiére, i vy jste přijel k nám mezi nás dneska. Co nám ještě povíte, jste se tak rozhovořil? Malko! Jsem to opravdu já. Je to opravdu on, vy jste to slyšeli krásně to řekl, je to opravdu on. Takže já nebudu zdržovat pana premiéra, který rád vítají prostě s výherkyní, které ano, ale on pan premiér je taky šipa, on je vidět, že se zajímá i o našeho občanky, no to je krásný. Tak mu dáme na cestu tu občanku, ať si užije, to bude výborný. Teď jako vrátíme. Takže kde ta výherkyně, která si dneska šmákne za nás, za všechny? Ano, přes její ústa, jak se říká, si dáme všichni. No pojďte paní výherkyně, ne, já se nic dělám, jste s panem premiérem pojíst. Každá by to pokládala. Co pověste? Dobrý, to stačí úplně. A pan premiér, vidět, ta skromnost, ta se vidí na každém kousku pana premiéra. To je krásný. Vám jste byla nějaká aféra, nějaký by aféry, pane premiére? Že by snad žádná, to jsme asi neustávě, teda patrétu. No dobře. Oblíbené, koukám. Všechny oblíbené si za sebou, tu prý má nejradši tuhle, to je paráda. Pan premiér, neváhám teda. Já nebo frťana do prdele. Samozřejmě přijde slavnostní okamžik, kdy ty kravaty bude nebrat. Pepíku, přijde z frťana, malýho. Zúčastně. Rychle. Taky oplateče koukáme, nadívaný, že? Ano, paštíka Cepelčí určitě bude, jo, kde pá paštíka Cepelčí, suchej pátelé. A pan premiér, ne, pan premiér to zachrání, osvětně to sebou přijde, přeci jenom, něco vyndá ze šušku. A co nám to vyndá, pane premiére, pátelé, sojový chlebíček. Já to nevím, něco je na zabí, aby to nebylo tak suchý. Já se nekoupal šampus, aby to nebylo tak suchý. No, pane premiére, no tak je to sluhám. My to máme sběrnu odpadu a vy nám tady ty ostatky, já se tady podpora postavne. Děti, proč zase nás vyhnete, peste, to byl domluvený, aby teď pan premiér, já mě to někdy přivezu. To by mohl zase mít ještě pane premiér, tak aby se to chtěl být. Ale furt pan premiér zúrazuje, není nad starý dobrý trakař. Pan premiér, pan premiér. Vždy půjčelý Mercedesy, to je krásný. O panu premiéru vzpomně, že abstinent, to jsem zvědavej. A kolka, pan premiér je připraven na dlouhou cestu, tady si sebou vzal svoji skleněnou výbavičku, kdyby náhodou to na něj přišlo, že?
Pan premiér opraví všechno. Pane premiére, no to je nádhera, jste tu mezi námi. Pane premiére, chtěli jste pusu tady od naší paní notářky. Premiér, vidíte tu skromnost, jaký pěkně, tak vás budu brát dneska. My se vás bojí tak trošku. No nevadí, snad si někdo ještě vzpomene. Někdo se ptal na brambory, snad něco s bramborama? Prej, jak dlouho ještě opasky, dlouho, budeme utahovat. My se podíváme, kolik je tam dírek toho opasku a mám za to, že je celý dírkovaný, tak nevím. To se přeštípne v pase, teda ten člověk nedá se nic dělat. A pan premiér ještě bude rozdávat své talismany, které já rozdává. Ano, teď ukazuje přesně. Takže ta paní, která se ptala, tady dostane ten opasek a může si ho doma zkoušet. Já ho taky hodím do davu, opatrně. Můžu celý, pane premiére, celý, no. No to je talisman teda, pane premiére. Takže přátelé, máš ještě zájem o sponzorskýho svačinku či večeři? Nebo dar? A nebo dokonce, jak je tu napsáno, pozor, každý může být sponzor. Pan premiér si se říká, pozor, všichni musí být sponzoři. Ale kdo by měl zájem dát něco panu premiéru, on ještě přijde mezi vás, samozřejmě zblízka. Takže pane premiére, co ještě k tomu řeknete všemu? No koment. Asi polsky řeknou koment, nevím, přátelé, nevím. Asi si má bramborama, kdo v tom Polsku furt neví. Takže přátelé, tak to jsou poslední chvilky zde na pódiu s naším panem premiérem, jestli ještě můj asistentům něco chce říct. Ale... jestli už teda ne. A my se zeptáme, jak si zde přítomná mladá paní Šmákla s panem premiérem. Pro vás. A jaký je také soukromý pan premiér? Chutná. Chutnalo vám? No, paní. Pivka to dorazí. Upřímně řečeno, mladá paní popí rum a o nějakou zákusek a o nějakou laskominku ani nestojí teda, přátelé. To nám dělá pěkný obrázek, až pan premiér se rozloží v Praze, jak to tady je na jihu. Že místo dobrých oplatek si radši dáme tu rumový, no nevadí. Takže děkujeme, pane premiére, teď sejdete z této zhůry a sejdete mezi dáv a potěšíte se se svými, teď nevím, voliči přímo, to snad ne, nebo jo? Takže přátelé, nemáte slovo, můžete pana premiéra volizovat, oblizovat, pusinkovat, on to snese, on je na to připraven. Takže vám děkujem. Moment, paní. Takže vám premiérem děkuji, že jste se zúčastnili maskovky a příští rok vás všechny zveme zase sem k nám do skal. Děkuji moc, mějte se moc krásně, byli jste fajnoví a ještě si užijte pana premiéra a prosím vás, aby se moje ztratil hodinky, peněženku a takové době tisknul, aby na nás nespomínal všelijak. Neváhejte, 19 hodin. To je maškarní merenda, od 19 hodin zde v hostince, takže neváhejte přátelé. Jeli autem z Písku, 19.00 hodin textu, to se na vás těšíme, zde v hostince od 19 hodin. Děkujeme. A už to následovat průvod obcí. Děkujeme. Malí děti, kteří se nebudou chtít účastnit průvodu, no malí, můžou být malí, menší, větší a ještě větší, se mu mohou dostavit do sálu, kde pro ně bude připraveno několik her a nějaký takový program, možná i kulturní. Takže děti i bez rodičů, klidně, v pohodě, rodič i s rodičem. A s kolegyní taky? Taky. S kolegyní taky. A tady kolegyně! Maru, myslíte, že jí mám taky? Ne, radši ne, takhle. Tady jde. Pane premiére, já dostala ten opasek. Dobrý, děkuji. Rád se tam posedím. Natáhneme mu opasek, aby se nám nepřežral. Ale neboj se nic, že to nebude. Že ty jsi tlustej. Ten už rád nechce, ten už je tlustej dost. To nevadí, to se nedá nic dělat, no. On se nám šponuje a tak my ho tam posedíme do toho pasu.
se nám zase to stalo. Počkej, to budu si vrát. Menu. Ne, žádný. Takže. Je, promiň. Takže. Pivka, že by pivka? Pivka taky může. Počkejte, no, počkejte. Vy jste s to s panem premiérem, když se už večeří a svačí, tak... Počkej, já to musím. Chlebíček, chlebíček, pojď tím sílem. Málo, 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 málo. Tak za to by pan ještě pan premiér ani vyslačí. No, to je tušková. Za večeři s premiérem se samozřejmě taky platí, určitě. Že jo? To je moje nejdražší kravaty z dobrého mládí. Takže já bych to měl tak za 50 korun. I s tou kravatou a s tou večeří. To je hodně zálevné. No, je. Určitě. Víte, co by za to dali v pupu v Karlových Varech? Utáhnout lehce, tak, lehce utáhnout. Ne, uškrtit. Ne, škrtit nebude, už je za náma. Zaplatí až stane. No, zaplatí až stane. Ne. Já ho tady mám takhle uvázanýho. Takže je dobrý. V pořádku. Televize znova má natočeno. Natočíme. Ještě jednou, kdyby se to náhodou nepovedlo. Nepovedlo. A jo, povedlo se. Tak si uběď si může zvednout. Můžu, jo? Může. Je třeba se rozjet, ne? Abyste jeho rozjet. Tak jdem, hele, jo? Hej! Thank you.
abych vyběhl já. Klauzovi jsem nerozuměla, ale rozuměla jsem tomu psovi. Co by se tam dalo trávat? Není je vlasy, koukám. Dali najevo, že ty o nás myslí. Ale neváli ho v tom. Vejce v bahně. Co dělají? Oni tam kradli mi vejce. A... Vašku! Halo! Halo! Zase suchary.